Historie výpočetní techniky. Film, který byl sestavený pro potřeby střední průmyslové školy Otrokovice, autor Pavel Kovář. Film, který slouží studentům a výuce informatiky a výpočetní techniky. Výpočetní technika provází lidskou historii prakticky od dob nejstarších. Předvěký člověk, určitě už obklopen věcmi, cítil potřebu stanovovat jejich počet, jejich množství. Z vykopávek známe třeba kost, na které jsou čárky. Co ta čárka znamená? Je to sbíraný plod? Je to ulovené zvíře? Co to je? Nevíme. Jen prostá čárka, ale přesto ta čárka cosi znamená. Člověk, který tuto věc viděl, ji zaznamenal čárkou a poprvé, na rozdíl od delfína, šimpanze nebo jiného zvířete, které má vysokou inteligenci podobnou jako někde člověk, je schopen takzvané abstrakce. Čárka znamenala kokosový ořech, zajíce, možná dítě. V každém případě člověk začal počítat. Vztyčený prst, kamínek v hrsti, ulomený klacík nebo čárka znázorňovali počet. Počet čehosi. Tato schopnost odlišuje lidský mozek a člověka jako takového od všech tvorů, kteří žijí na této zemi. Ano, byl to pomyslný pračlověk Janeček, který poprvé uviděl někde v údolí tři zvířata, která byla vhodna k lovu, a aby si je lépe zapamatoval, vstyčil tři prsty a zjistil, kolik jich pod sebou vidí. Je jasné, že prst, kamínek anebo ulomený klacík mohli znázorňovat počet, ale určitě tato pomůcka byla příliš slabá proti zařízení, které představoval prehistorický abakus. Co to bylo? Byla to hliněná deska, která měla možná ještě za stavu měkkého bláta vytlačené žlábky a v těchto žlábcích po stvrdnutí běhaly kamínky, po případě kuličky, asi úplně stejně, jak je tomu u dětského počítadla dnes. Není bez zajímavosti, že v Orientu se abakus používá prakticky dodnes. Abakus je znám archeologům prakticky ve dvou základních provedeních. Jako počítadlo, ukážeme si v zápětí, a jako inventarizační stroj, ukážeme si ho po něm. Abakion v řečtině znamená plochá deska. Hliněný abakus, který vidíme zde, je ona zmíněná destička, kde předvěký člověk klackem vytlačil žlábek, ve kterém pobíhají kuličky jedním či druhým směrem, asi tak stejně jako u dětského počítadla po drátku. Nejstarší dochovaná počtářská pomůcka. Abakus druhého typu, který vidíme tady, člověk potřeboval k inventarizaci. Dejme tomu stádo. Stádo se skládalo z beranů, jehňat, oveček a číslu 86, které je tady modelově naznačeno, tehdejší člověk jistě nerozuměl. Ale přesto potřeboval vědět, zda mu vlk z tohoto stáda jednu nebo dvě ovečky neuloupil. Člověk znal, co je to 10 prstů na jeho ruce, abstrakce 10 oveček, a tak dokázal po 10 kusech sestavit pomocí symbolů trojboký hranol, čtyřboký hranol a váleček jednoduchý počet, který nakonec inventarizoval celé jeho stádo. Abakus, který jsme viděli před chvílí, patřil v bronzové podobě do staré Římské říše. A my samozřejmě víme, že matematika jako taková se rozvíjela ve všech starověkých říších. Egyptu, Indii, Číně, Mezopotámii. Těmto prehistorickým starověkým říším se někdy říká
civilizace říční. Ať to byl Egypt v podobě Nilu, ať to byla Indie v podobě Indu, Brahmaputry, Gangy, Čína, Huanghe, Yangtze-Tiang, Mezopotámie, obklopena Tigridem a Eufratem. Vždycky tato říše potřebovala jako obchodní tepnu obrovskou řeku, která umožňovala migraci obchodníků, migraci vojska a vůbec migraci lidí jako takových. Řídit tento raný stát určitě potřebovalo matematiku a matematika je základem ekonomie. A tato říše ekonomii nutně musela provozovat, aby lidem uvnitř této říše bylo lépe, než lidem, kteří žili izolovaně. Vrcholem starověku jako takového jsou nepochybně Řecko, Řím, které dokázali čerpat z poznatků okolních starověkých států a představují vrchol tehdejší civilizace. Nepochybně se nám vybavují kolosální stavby, kultura, vojenství, ale také matematika a s ní spojené osobnosti, jakými byli Euklides, Pythagoras, Thales, kteří položili základy moderní matematiky i filozofie. Římská civilizace v podstatě aplikovala řecké poznatky a v praxi se stavěla na vyspělejší technologii než okolní státy, okolní lidé, kteří žili za jejími hranicemi. Pracovala s diferenciálem, kladkami, znala klín, šroub, nakloněnou rovinu. Všechny tyto jednoduché stroje plně aplikovala a samozřejmě po vzoru řeckých matematiků, egyptských matematiků, dokázala aplikovat Pythagorovu větu, Euklidovy věty, Taletovu kružnici. Všechny matematické divy starověku jí nebyly tajemství. Po pádu antiky nastává do jisté míry civilizační katastrofa, která vrhá lidskou společnost o mnoho staletí, snad tisíciletí zpět. Lidé, kteří v této době žijí, nemají čas na kalokagátiu, krásu těla a ducha. Nemají čas na to, aby stavěli lázně, sportoviště. Není čas na to, aby pěstovali filozofické disputace, snad jen v klášterech. Lidé se opět vrací k přežití a ke snaze vypěstovat, sklidit a žít. Raný středověk proto nedokázal vrcholné antice opravdu konkurovat snad v žádné disciplíně. Ale antická vzdělanost byla podporována tehdejšími Araby a arabský svět se stal pro Evropu, byť paradoxně základem vojenského kontaktu, transportérem nového informačního kanálu v přírodních vědách. Perský arabský matematik Al-Chwarizmi, známý se svými díly, jako byl Al-Jabr, Algoritmai, je samozřejmě jasné, že podal základy novodobé algebry, seznámil nás s pojmem matematického postupu algoritmu. Středověcí alchymisté, úsměvně známí i z českých filmů, byli zakladateli vědy, které se postupem času stala současná chemie. Není tajemstvím, že většina názvů hvězd v astronomii je arabského původu. Al-Kor, Mizar, Al-Hena. Můžeme počítat, že přibližně asi v 11. až 13. století příchod románského slohu a zejména rané gotiky konečně překonali antickou architekturu a evropská civilizace se stává svébytnou následovnicí toho, co po sobě zanechalo Koloseum, Pantheon či aténská Akropolis. Novověk dokáže přinést něco, co poprvé antickou vzdělanost překonává. Je to mechanický stroj zvaný orloj. Proč se o něm zmiňuji? Protože právě orloj byl tím, co předznamenalo vývoj mechanického počítacího stroje. Jednalo se o stroje, které podobně jako hodiny pracovaly s dekadickými kolečky, to znamená předchozí kolo k následovanému kolu bylo v poměru 1:10. V období osvícenství se objevují potom
v kombinaci s vynikajícími mechaniky, takoví matematici, jako byli Gottfried Wilhelm Leibniz, Wilhelm Schickard, český Antonín Braun, český Markus Marcí nebo Marek z Marku, Tadeáš Hájek z Hájku, známý jako Hagecius, který nese i název obrovského měsíčního kráteru na jeho počest, Blaise Pascal a další. Tito lidé se zanechali po sobě ve svém dědictví rozvoj vynikajících mechanických strojů, nad kterýma se oko matematika diví dodnes. Podívejme se na několik z nich. Vůbec zakladatelem pomůcek ve středověku byl pravděpodobně John Napier, který ještě v pozdním středověku sestavil takzvané Napierovy kostky. Podívejme se, jak vypadaly. Vezměme si třeba levý sloupeček označený šestkou a svislý sloupeček označený devítkou. A v jejich průsečíku snadno najdeme číslo 54, které nám ukazuje, že vlastně tyto kostky předznamenávaly velmi cennou pomůcku pro tehdejší matematiky, aby jim pomáhali stejně jako dětem ve druhé a třetí třídě s násobilkou. Podstatně komplikovanějším přístrojem o několik staletí po Napierovi byl stroj, který sestavil v roce 1623 Wilhelm Schickard. Tento stroj byl vybaven šestimístným sčítacím strojkem na přenos do vyššího řádu a násobícím strojkem. Mimo toho byly použity také Napierovy počítací válečky. Byly to určité analogické strojové prvky poplatné Napierovým kostkám. Jednoduchostí, krásou a elegancí se vyznačoval stroj zvaný Pascaline. Jeho tvůrcem byl známý matematik, fyzik Blaise Pascal, který v roce 1642 sestavil tento stroj, který dokázal vlastně pracovat s velkým počtem desetinných míst, dokázal sčítat a odčítat a byl používán dlouhé tři lidské generace, kdy nezazdal z větší odměny. Německý filozof Gottfried Wilhelm Leibniz v roce 1694 zdokonaluje Pascalův vynález a pomocí poznámek a náčrtků zdokonalil. Takže kroková kalkulačka umožňovala kromě sčítání a odčítání také násobení, dělení a výpočet druhé odmocniny. Celý vývoj těchto strojů bychom ve stručnosti mohli zakončit strojní mechanickou kalkulačkou, v žargonu účetních zvanou Monroykou, které je právě prototypem model firmy Marshan Monro. Naše řeč se ale točí kolem počítačů a jejich úsvit, mám na mysli těch skutečných počítačů, je v 19. století, kdy na univerzitě v Cambridge působil tvůrce analytického počítacího stroje. Je neuvěřitelné, že předběhl svoji dobu na dlouhých 100, možná ještě více let a sestavil analytický počítací stroj, který skutečně obsahoval všechny prvky, co dnešní počítač. Řadič, aritmeticko-logickou jednotku, operační paměť, procesor, zkrátka všechny prvky, které odpovídají John Neumannovu schématu. Podívejme se, jak tento stroj vypadal. Další styl využití tehdejších počítačů v technice přinesl zakladatel firmy IBM Hermann Hollerith. Tento člověk poprvé přichází s myšlenkou nejenom počítač využívat k tvorbě logaritmických tabulek, k výpočtu sinu a kosinu, ale také k tomu, aby řídil jednotvárnou práci strojů, které například pracovali v textilním průmyslu, měnil vzory látek. V 19. století velmi důležitým krokem byl objev britského a později vlastně irského, poněvadž zemřel v Irsku, matematika Johna Boola. Tenhle ten člověk přišel s tím, že by se dala udělat matematika postavená na dvou symbolech. Logické nule a logické jedničce.
Je první polovina 20. století. Svět se chystá na nejstrašnější válku své historie, válku, která předznamenala i dnešní politický stav, válku, která překonala všechno zlo, které se odehrálo do tehdejší doby. Svět se chystá na druhou světovou válku. Na polích válečných proti sobě stanou prakticky vojska celého světa, ale na poli vědeckém proti sobě stanou poprvé vědecké týmy. Ten první v nacistickém Německu zastává postava inženýra Konráda Zuseho, který sestavuje analytický stroj pracující na bázi dvojkové soustavy, který obsluhuje elektromagnetické relé. Sepnuté relé vede proud logická jedna. Rozepnuté relé nevede proud logická nula. Úplně stejnou ideou daleko, daleko, mnoho tisíc kilometrů přes Atlantik rozvíjí tým profesora Howarda Aikena a světlo světa spatří první funkční počítače, které jsou řazeny do takzvané nulté generace. Počítač, který má ve svém srdci elektromagnetické relé, čili součástku, která pracuje na mechanickém principu, řadíme do počítačů nulté generace. Ano, tyto počítače jistě mají na svědomí, dejme to slovo do úvozovek, řízení raket, navigaci, tvorbu atomové bomby. Všechny tyto věci by vznikaly daleko, daleko pomaleji, pokud by velmoci té doby neměli k dispozici počítač. Byť počítač, který dneska patří do muzea. Rozvoj výpočetní techniky teď budeme sledovat jen v zemích, které jsou válkou nedotčené. Prakticky těmito zeměmi byly Spojené státy americké. V roce 1946 najednou vzniká počítač, který desetinásobně až stonásobně překonává svoji rychlostí svého předchůdce Mark 1, Mark 2, 3, 4. Touto součástkou je elektronka a klopný obvod, který tvoří. Počítač, který se tady vytvořil, poprvé nese ve svém názvu název computer. Jeho název ENIAC je zkratkou pro výraz Electronic Numerical Integrator and Computer. Slovo computer se poprvé objevuje v názvu tohoto stroje. Netrvá to ani 3 roky. A světlo světa spatřuje nová součástka, která na dlouhých 15 let předznamená rozvoj výpočetní techniky, tentokrát v generaci druhé. Touto součástkou je tranzistor a jeho tvůrci jsou opět dva američtí vědci, Barn a Britton. Do jejich práce velmi významně zasahuje svoji technologii William Shockley a vzniká počítač druhé generace. Počítač tentokrát se přesouvá nejen z oblasti strategie a z oblasti velice důležitých, pro stát důležitých obranných oblastí, do míst, kde zasahují komerční sféry. Počítače druhé generace poprvé řídí obří obchodní domy na Manhattanu, které mohou provádět inventuru během krátkého okamžiku, které řídí přísun a odsun zboží, výplaty zaměstnanců, a to vše v technologii just in time, právě teď. Howard Aiken, tvůrce počítačů Mark. Zde vidíme Howarda Aikena a tady je i fotka Konráda Zuseho nad modelem jeho počítače. Tato fotka pochází ze 70. let. Konrad Zuse už je starý muž. Terminál legendárního ENIACu. První počítač první generace.
Počítač SAPO, jen jako zajímavost, je počítač nulté generace československé produkce. Československo v té době patřilo mezi země, kde výpočetní technika skutečně nebyla popelkou. Počítače druhé generace přerůstají v tranzistorových obvodech do systému s integrovanými obvody. Bylo to celkem logické, ale přesto zde řadíme vlastně další generaci, která znamenala něco zcela nového, kdy na jednom mikročipu se objevují stovky, později tisíce či desetitisíce tranzistorů, které byly epitaxním růstem napařeny přímo na polovodičovou vrstvu. Tyto počítače představovaly něco zcela nového a jejich triumf známe velice dobře z kosmického výzkumu, když si na historických snímcích necháme promítnout řídící středisko v Houstonu, kde je jeden počítač vedle druhého. Jsou to 60. léta a jiný počítač než třetí generace to být ani nemohl. Koncem 60. let se objevuje v Japonsku zárodek prvního boomu, který fakticky pracuje dodnes. A tím je první mikroprocesor. Na tehdejším veletrhu v Japonsku netušili, jak významnou součástku zde vlastně výrobci představují. Ale vraťme se ještě do 60. let a podívejme se na nejznámější obří sálové počítače postavené na principu tranzistoru. Vzpomínka na posádku Apollo 11, Buzz Aldrin, Michael Collins, Neil Armstrong. Fotka snad 20. století. Země z Apollo 8. Oblétá se měsíc a nízko nad jeho obzorem vidíme nejkrásnější planetu ve vesmíru. Počítač Gray. Jeden z nejslavnějších počítačů své generace. Počítačů, který předznamenal to, že řekl na hypotézu velký třesk. Ano, tak by to mohlo být. Počítače čtvrté generace, které jsme naznačili před okamžikem v roce 1969 v Japonsku, předznamenali novou počítačovou generaci. Mikroprocesor představoval takovou revoluci, že integrované obvody přestaly být pro tvůrce počítačů zajímavou součástkou. Mikroprocesory v 70. až 80. letech předznamenávají výrobu počítačů Atari, Commodore, Sinclair, ZX Spectrum. A co je na nich nejzajímavější, pronikli poprvé do komerční sféry. Už ne obrana národa, už ne univerzitní prostředí, už ne strategická místa průmyslu. Komerční sféra. Počítač najednou s člověkem hraje hry, hraje šachy a začíná být trošku chytřejší než on. To člověka dráždí a snaží se s ním bojovat. Strategické hry jasně ukazují, kudy vývoj těchto programů kráčí v dnešní době. V roce 1980 se nůžky mezi tehdejším rozděleným světem rozdělují ještě víc. V roce 1980 spatřuje světlo světa 16-bitový procesor, který se stane základem pro tu kategorii počítačů, kterou známe dodnes. PC, osobní počítač. 8-bitové počítače, které teď odchází stranou, se v Československu, tehdejším Československu, objevují v řadě různých podob. Počítače Ondra, Didactic Gamma, PMD 86, IQ 151, všechny čtyři vidíme zde. IQ 151, PMD 85, Didactic Gamma. První osobní počítač, který vidíme na tomto obrázku, má 16-bitový procesor a vidíme, že začíná vypadat tak, jako dnešní počítač. Monitor, samotný počítač, samotná klávesnice, extra myš.
osobní počítač, personal computer. V roce 1980 se právě tímto srdcem prvních počítačů stává procesor Intel 8086 s operačním systémem Microsoft Disk Operating System, MS-DOS. Tento počítač na trhu dostává název XT, Extended Technology, a je obchodně velmi úspěšný. V Československu se s nimi setkáváme koncem 80. let, na začátku 90. let. Měl 4 až 9 MHz v turbu a 640 KB RAM. Ono se to dneska zdá velice málo, ale uvědomme si, že IQ 151 jako československý 8-bitový počítač měl ramku 64 KB, to znamená 10x menší než jeho 16-bitový nástupce. O 2 roky později, respektive o 3, je odzkoušený počítač, který byl označený jako AT, Advanced Technology. Má barevný monitor s 256 barvami, má daleko silnější mikroprocesor, jehož frekvence se pohybuje mezi 20 a 40 MHz. V polovině 80. let spatřuje světlo světa procesor 386, 80386, který znamená pronikavou generační změnu. Tento procesor přichází s technologií 32-bitových aplikací, čili poprvé předbíhá svoji dobu asi o 10 let. Windows 95 nastupují za 10 roků. Ale procesor 386 je schopný tyto počítače opravdu vybavit Windowsem 95 a 32-bitové aplikace přijímat. Frekvence se pohybuje mezi 40 MHz a RAM může mít 256 MB a poprvé do něho mohou patřit i mechaniky CD-ROM, zvuková karta. Za 5 let se objevuje snad komerčně jeden z nejúspěšnějších mikroprocesorů. Jsou to legendární 486. Počítače, které vládly světu výpočetní techniky dalších dlouhých 5-7 let. Tyto počítače byly velmi komerčně úspěšné a není žádnou hanbou říct, že vlastně dodnes někde slouží, protože celá řada komponentů Hubbleova teleskopu, který nebyl pochopitelně kompletně celý předělán, právě pracuje elektronicky na principu tohoto procesoru. Hubbleův teleskop právě startuje v roce 1991, kdy kraluje tento procesor světu výpočetní techniky. S příchodem naprosto zlomového systému Windows, Windows 95, přichází také první procesor. Už podle názvu Pentium 5 tušíme, že po 486, 386, 286 a tak dál by tady měl nastoupit procesor, který bude mít tuto pětku ve svém názvu. Proto tento provokativní název, proto tento zajímavý název, protože má značku jednička a chce znamenat být další etapou ve vývoji mikroprocesorů. Pentium 1 nebyl tak úspěšný, jak by se čekalo, ale o 2 roky později se objevuje velmi úspěšný. A to je Pentium 2 pro Windows 98 a Pentium 2 s Windowsem 98 představuje velmi komerčně úspěšnou sestavu. Sloužila dlouhých 10 let na řadě zapomenutých počítačů. Přijímal internet, dokázal se řadit do sítě, pracoval velmi spolehlivě, byl opravdu kvalitní na svou dobu. Infanterrible představoval Windows 2000 a procesor Pentium 3. Veřejnost, která měla k dispozici Pentium 2 a Windows 98, na které byla zvyklá, se nestačila lidově řečeno nadechnout a velmi krátce, za 2 roky, se zde objevuje Pentium 4 a naprosto spolehlivá Windows XP, která dokázala překonat veškerá očekávání. Samozřejmě současné procesory jsou technologicky, zjednodušeně řečeno, daleko dál a někde úplně jinde. Ano, jejich vrstevnatost, frekvence a celkové parametry vysoce překonávají svoje předchůdce.
Můžeme se jen těšit, jak bude vypadat další počinek. Podobným způsobem bychom se mohli podívat i na vývoj digitálních sítí. Zmiňujeme se o nich tady z toho důvodu, že víme, že současný projekt Microsoftu s Windowsem 10 chce předznamenat propojení tabletu, propojení mobilního telefonu, propojení počítače. Čili vývoj digitálních sítí je celkem logický. První digitální fotoaparát. Není to promítačka. Skutečný současný digitální fotoaparát s kvalitní elektronikou. Bezkonkurenčně musí být lepší a kvalitnější než sebelepší implementované soustavy do mobilních telefonů. A samozřejmě svět výpočetní techniky zasahuje i do společnosti Apple, která přichází s legendárním projektem Stevena Jobse, s iPhonem, s iPadem, s pagerem. Tablet v současné době je součástí výbavy mladých lidí a úspěšně konkuruje běžnému počítači. Opravdu jeho parametry jsou dneska udivující a v mnoha případech mohou počítač prakticky nahradit. Záznamová zařízení, harddisky, jsou rovněž na nejvyšším stupni vývoje, který můžeme v historii této technologie sledovat. Terabajtové kapacity, neuvěřitelná rychlost, to vše je současnost. Windows 10 a využití vlastně dalších aplikací můžeme závěrem ukázat na několika zajímavých ukázkách. Co vlastně Windows 10 představují? Je to, aspoň podle slov výrobce, úplně nová platforma, která stojí na kompletním propojení s internetem. To kompletní propojení nám zajišťují tyto dvě křídla. OneDrive, kde bychom ukládali veškerá svoje data asi stejným způsobem jako na hard disk, a pak je měli kdekoliv k dispozici z kteréhokoliv počítače, tabletu či mobilu. A doplnění svých aplikací v internetovém obchodě, který nese zcela obyčejný název Store. Aplikace, které nám přichází a jsou tady novinkou, jsou například sdílené kalendáře. Já mohu tento kalendář kdykoliv aktivizovat a mohu tento kalendář kdykoliv nasdílet svému partnerovi a tento kalendář potom sdělí jakoukoliv událost. Novinek, které ve světě Windows 10 přichází, je celá plejáda. Zmíníme jenom pro úzkou skupinu lidí fungující Facebooku podobné zařízení sítě Yammer, OneNote, Sway, Skype pro firmy, nový Office 2016, celá řada dalších a dalších aplikací. Soustřeďme se aspoň krátce na Microsoft Store. Jak už jsme řekli, tak technologie, která tady přichází, chce propojit mobil, počítač a tablet. V této technologii začíná být lhostejné, jestli jste vybaveni systémem Windows u mobilu Nokia, Android nebo vlastníte iPhone či iPad. Vše, jak vidíte, může tvořit vynikající pár se systémem Windows 10. Můžete pracovat tak, že vlastně vaše fotky z mobilního telefonu přes internet okamžitě přichází na úložiště OneDrive. Můžete tyto fotky zpracovávat, můžete tyto fotky nadále sdílet s dalšími svými kolegy, s dalšími svými přáteli. Můžete poslouchat hudbu. Můžete mít hudbu ve sledu, na který jste zvyklí ze svého automobilu. Tato hudba se může přestěhovat do vašeho počítače, mobilního telefonu nebo tabletu. Podobně můžete sestavovat nebo shlížet filmy, televizní pořady, ať jste kdekoliv. Můžete se podívat na obrovské množství poznámek, které sdílíte se svými přáteli na aplikaci OneNote. Můžete samozřejmě přes Wi-Fi komunikovat přes Skype s celým světem, a to úplně zadarmo. Můžete samozřejmě pracovat s tradičními aplikacemi, jako jsou Word, Excel, prezentační PowerPoint,
který máte k dispozici a přes aplikaci OneNote k ním přicházíte prakticky bezplatně. Zajímavou aplikací je také poštovní schránka, jakýsi prototyp harddiskového Outlooku, který nám nabízí OneDrive a s kterým můžete pracovat. Nyní se podívejme na několik zajímavostí, které nám ukážou v rámci Storu, že si můžete nastavit televizní vysílání, a to už konkrétní televizní stanice. Můžete si nastavit Facebook, můžete si nastavit Skype. Toto samozřejmě platí jak pro telefon, tak pro počítač. Vrátím se zpátky, všimněme si stolní počítač, všimněme si telefon. Pojďme dál. Podívejme se na to, že opravdu je možné dávat dohromady aplikace, které nabízí stolní počítač, tablet, telefon. Tady je vidíte vedle sebe, sdílí stejné aplikace. Tyto aplikace samozřejmě mohou tvořit další novinky, z níž bychom vypíchli aspoň ty tři nejatraktivnější. Které pak to jsou? No tak kancelář Office 2016 už jsme zmínili. Ale je zde také OneNote, OneDrive a Skype. U OneDriveu bychom se podívali na možnosti sdíleného účtu a soukromého účtu, dejme tomu firma, škola, anebo čistě tvůj vlastní účet, který skrývá v sobě také bohaté, řádově 20-gigabajtové úložiště, no a pochopitelně také Skype, kde můžete komunikovat, dejme tomu v té verzi A, s 30 partnery naráz a máte vlastně videokonference, anebo běžný Skype, který známe roky, a to je využití zcela komfortní pro rodinu, pro přátele. Pokud bychom se podívali ještě kousek dál, tak zjistíme, že v dalších aplikacích OneNote můžeme třeba získávat předpověď počasí. Můžeme se podívat na to, jaká bude prognóza tohoto počasí. Můžeme také si zahrát karetní hry, které známe už dlouhá léta a která byla součástí Windows. Známý a populární solitér. Můžete tyto karty nainstalovat, můžete s nimi hrát, můžete pracovat tak, jak jste byli dříve zvyklí. Samozřejmě jsou zde aplikace, které nám sledují, který z našich blízkých má svátek, která internetová rádia hrají, například country, rock, beat, jakoukoliv námi oblíbenou hudbu. A samozřejmě pro studenty zde existuje platforma Classroom, která nám ukazuje velké množství aplikací, které spadají do oblasti výuky, do oblasti vzdělávání. Můžeme se podívat na několik ukázek, které tady máme k dispozici. No a samozřejmě, až to všechno skončí, se můžeme zeptat velmi snadno a jednoduše, kam směřuje blízká budoucnost. Budou to desítky gigabajtů RAM, stovky terabajtů paměti, nová Windows, pátá generace, umělá inteligence, kdo ví. V každém případě tato budoucnost bude patřit těmto dnešním dětem, které se s tímto okouzlením budou dívat na monitory, na počítače, o kterým dneska se nám ani nesnilo. Děkuji za pozornost.